Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte. Tady je Johnny Preurino a já vás vítám do dalšího dílu Pokémon Platinum. Dámy a pánové, v minulém díle jsme se tady dostali do nového města, já jsem potom tady šel ještě trošku expit. A tady byl mysteriózní pán. Kterého vám musím ještě ukázat, protože ten je docela hodně zajímavý. Ok, já jsem to tady naštěstí měl uložený ještě trošku předtím, abych vám mohl ukázat tady tohohle týpka. Don't say a word, nic neříkej, prostě si to vem. Od Keystone, dostali jsme nějaký zvláštní klíč. Ok, a co nám ten frajer k tomu řekne, víš co? Jdi na cestu 209, jdi do podzemí, což vůbec nevím, jak se tam mám dostat, ale dobrý. A poslouchej kamenný pilar, to je sloup, kamenný sloup, že jo. Mluv s lidma v podzemí. A co dál? Nic, jo. Takže tady nějaký úplně secret, nějaký tajemství se nám tady jako před náma vytváří. Ale nevím, mám tam jet hnedka, mám první jít zkusit jako gym leadera. Ještě úplně netuším. No ale myslím si, že ten gym leader tam na nás čeká, takže začneme tím gym leaderem. Takže Hard Home City. A skočíme se teda polečit a asi bez dalších okolků, prostě bez dalších blbostí a kravin. Rovnou vlítneme na gym leaderku, ne? Já teda ještě nevím, jaká ona je, ale předpokládám, že je jednoduchá. S naší legendární partou nás přece nic nezastaví. Už máme krásné dušisko. A dušisko jsme taky docela poexpili. Docela dost, mrknem na něho hnedka. Jo a tady jsou ti debilní reportéři, co oni to po nás chtěli vlastně minule? Ojejda, já jsem teďka měl pár dní pauzu od Pokémon Platinum. No, mrknem na to. Takže, hej! Jo. Oni chtějí zjistit, jak jsem silný v Trainer Battle. Tak na to jim serem, protože my jdeme na Gym Leaderku. No a naše kančice už má teda level 18. Jej! GG, kančice. A kde byl teďka ten Starion? Hej, trenérko. Ona měla takový ty obrovský šaty fialový u sebe, že? Nebo u sebe, na sobě. A tam nám vlastně říkala ta baba, že si potřebuju sehnat oblek. No oblek bych si rád jako sehnal. Anyway, ten nám tady vlastně vysvětloval, že tu se chodí s tou... baterkou, že tady budeme svítit. Ok, a to jsme tady... Oh my god, tam je ta gym leaderka. Dobrý den, aha. Nice. Tak dobrý no, jdeme tady, vezmeme si teda baterku do ruky a jdeme dnu. Oh shit. A už to vidím, to jsou teda ti trenéři další. No my stejně chceme bojovat úplně se všima, takže je to asi jedno. Takže předpokládám už podle toho, jak to tady vypadá, že to budou teda duší Pokémoni. Je to tak? Není to tak? Youngster Donny? Duší trenér? Holy shit, fakt. Oh no, god damn it. Kančice, ale nevím, jestli to zvládneš teďka Ghost na Ghost. A Dark je super efektivní na Ghost? Já vůbec nevím. God damn it, musíme to vyzkoušet. No, kurz, ten se nám ještě proklel. Oh no. Všichni víte, co dělá kurz, jo, když se používá na duších Pokémonech. To vám vezme půlku životu, ale úplně brutálně ho to prokleje. Dívej, no a teďka dostanu fakt velký damage. Celkem dost. Ale možná, že ho teďka zvládne, jako kančice... seknut po palici, bo já bych byl rád, kdyby získala ty zkušenosti. Tak, teďka si nedej ránu, holka, teď si prostě nedej ránu, výborně. Dobrá, takže flying celkem dává, ale teďka jim musíme rychle vyměnit, ať jí ten kurz prostě neubije. 400 XP ku level 19, let's go, baby! Nice. No, kurz. Bolí, no. Drifloon, ty máš tež Drifloona? Ty hade, co vezmeme na Drifluna? On je flying, my nemáme žádnou elektriku. A tak když nevíš, vem Vrabčáka. My jsme říkali, vem toho, vem Tsunami, ale tak Vrabčák to je taky pták. A on ho má dokonce většího než já, to je parchant. No a já jsem ho začal expir jako minulou epizodu, že? A už jsem mu udělal 4 levely. Vše dobré, valíme úplně bomby jak svině. Dobré, Vrabčáku vůbec se s ním neser! Nemáme čas tady na cipoviny. 500 XP, dobré, Vrabčák level 25. Nice. God damn it, nice. OK, 300 doláčů je v klidu. A teďka ještě tady tuhle tu buchtu, no pojď.
Co ty máš? Mr. Woos! What I'm gonna do when they come for you? Psybeam! Neumřeš mi, že ne, kamo. Oh no, oh no, oh no, kančice. Gust? Ten nebude moc jako asi super efektiv, že? Hm. Tak dobré, tak tam dáme někoho jinačího. Tentokrát můžeme použít třeba Agátku. Agato! Jeden Water Gun is... OK, takže Water Gun is nuda, co Confusion. Jak je na tom Psychic versus Duch? Maybe? What? Hmm. Ale dobré, jako... Psyraku, ty chuju. Koho to necháme dodělat? Doděláme to Bobika, bude on mít nějaký útok? On má vlastně útok, že identifikuje ducha. Dívej, Bobiku, kde to máš? Foresight, to je ono, že? Mr. Woos je confused, tepecka. Výborně, ještě se sám zranil. A teďka dívej. Bobby ho identifikuje, to znamená, že teďka může útočit na duchy i normálníma útokama. Výborně. Úplně svag jak svině. A teďka mu dáme Frustration. Frustration, jak všichni víme, je silnější, čím víc mě Bobby nemá rád. A nemusí ani útočit. Nice. Bobby killerko. Nice, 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 nice. Dobré, chci. Tak. Nakonec všechno skončí dobře. No, možná ne úplně pro tebe, ale OK. Jo, a tam jsou troje dveře. Fajn. Hej, tady je těch trenérů docela hafo, ale... Tak to znamená hafo zkušeností! Ej, let's go! Střih. No, dámy a pánové, už teďka jsem to rychle projel, prostě to všechno tady posundáváme. Zbyl nám poslední Pokémon Bobik. Normálně Bobik přežil jako poslední a teďka tady proti Hunterovi, který je teda level 24. Pokud teďka dá ránu, tak to zvládne. Use Frustration, dívej na to, level 17 versus level 24. Jeb ho po té pále nasrat na nějakého Huntera, to, že do něho nemůžeme útočit, Bobika evidentně nesere. Takže dobré, level 18. Nice. No ale teďka se půjdeme polečit do Pokémonního centra. Bo protože, samozřejmě, že jsi to zasloužil, to je úplně jasné, to nevím, proč tam ani říkáš. Ale fakt jako Ponyta už je dole, Selfie je dole, Agátka je dole, všichni jsou dole. A není to úplně moc dobrý. Ty se na mě hlavně nekoukej teďka. OK. A zpátky do Pokémonního centra. Hej! What the fuck? Mě dvoje dveře vrátí úplně na začátek, no dobré no, takže musíme jít teda tady. Ale tady mě to taky potom vrátilo hnedka na začátek, já jsem z toho už nějaký úplně zmatený. Normálně ti duchové tady matou aj mě, nejenom že moji Pokémoni mají Confusion. OK. A tady tyhle ty spooky sochy taky tomu nějak nepřidávají. God damn it, choď už do řitěj, co to je za Starion, dop? Normálně jebem, hej. Tak předtím tam ty dveře fungovaly, teďka nefungujou. Choď do prdele už, what the fuck. No dobré, takže prostřední dveře. A které teďka jako? Ono je to pokaždé, když tam vlezu, je to úplně náhodný. Tak jo, no, díky. Tak dobře, tak co pravý dveře? No OK, jsou to pravý dveře. Tak co prostřední dveře? Tak co levý dveře? To bude dobrý právě, to bude dobrý. No já jsem si z toho musel dát čokoládu. A sundat si kapuci. Bodo hajzlu, to už není možné! Tak co pravé dveře? Hej, já už jsem myslel, že jsem zase na začátku. Dobré, díky moc, ale stejně si tu čokoládu dám ještě jednou, hej. No. Co ty, babo? Oh, ho, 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 ho. No, choď do žitej.
Konečně si dorazil, no ještě aby ne, když tady máš takový bordel v tom gymu a nedá se k tobě dostat, hej. Since I came to this country, I always want to try learn new things. Od té doby, co jsem přišel do této země, jsem se vždycky chtěl naučit něco nového. Já jsem vlastně zapomněl, že ona je francouzská. Oh, oui, oui. Voulez-vous coucher avec moi? They hold contests in this city. I say to myself, enfin, I will excel. That's why I dress this way. Just in performance. I also study Pokémon very much. I have to come to be the gym leader. Oh, and so it shall be that you challenge me. Ok, no takže má ráda Pokémony, že prostě studuje, že je francouzská a že já jsem ten, který přišel vyzvat. Ale ona vyhraje. That is what gym leader does, non? Non? Gym leader by měl vyhrávat, ne? Nevím, Fatimo. Nevím. Nic. Tryhard mod. Děcka, jdeme do tryhardu. Dasku level 24. Kančice, zvládneš to? Asi ne, že? Já můžu zkusit. Payback? Oj, jest excelente. Vylo visp, takže teďka mi snížil. Útok, zapálil mě výborně. Nedělá tě to lehký, Kančice, fakt tě to nedělá lehký. Shadow Sneak. Oh, wow, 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 tak on je tež super efektiv, jo. Všichni jsme tady Dark Ghost, Dark Ghost. OK. Ne! Já ji teďka musím stáhnout, bo ona to nepřežije. God damn it! God damn it! Tak aspoň Bobík dostane nějaké zkušenosti. Že je Bobíku? Ty můj frustrovaný Bobíku. Čest, Klawik! No dobré, nevadí. Já si ho musím identifikovat prvně. Já je dobré, tak Foresight. Pěkně Bobíku. Future Sight. Takže Future Sight mi stejně dá ránu až za několik kol, takže teďka mám chvilku čas. Endure, to by mi mu mělo dát přesně za půl. Ne, vlastně Endure dělá to, že přežiju s jedním životem. Špatný útok, no nevadí. Tak, Frustration. Ukaž, jak moc jsi frustrovaný, kámo. Docela v pohodě, no ale teďka s tím Willowispem nebudu dávat vůbec žádný damage. Že, Bobíku? No. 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 Výborně, ale teďka by ho mohla Kančice dorazit, pokud pojede první. Ale víte co, s mojím štěstím ona určitě první nepojede a nepřežije to. Takže komu dáme ty expiky? Třeba Agatce. Agatka je fajná, ty se tež potřebuje pocvičit. Tak, Agi. Water Gun by měl stačit, ne? A Agata jede první, tyjo, tak to jsem tam fakt mohl hodit toho Drifluma, Kančicu našu. No, nevadí. Miss Magus, to už, ty už máš celého Miss Maguse? What the hell? A docela velký level, koukám. Tak, Water Pulse, ať mu dáme Confusion, no on mi tež dá Confusion, výborně! Za nás vůbec nás to nezajímá, pěkně, pšt, Water Pulse. Tak, můj Psyduck je tak zblblý, že on je Confused v podstatě furt, takže mu je jedno, jestli má status Confused, on stejně jako to nějak zvládá. Že tam chodí Psy, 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 24-7. A jestli je k tomu navíc zblblý, tak je to jedno. A super efektiv? No, říkám, že jako jí to nesere, že je confused, ta zautočí vždycky. Ale what, co mě to dal za ránu, Miss Magus? Ja, kdo je teďka confused? Víte co, já budu normálně Agatě věřit, že ona teďka prostě úplně na frajerku, zase se nedá ránu tím confusion a Miss Magus si dá ránu. Ha! Ha! Gotcha! Dívej, Miss Magus tam je úplně zblblej, říkám, Psyduck, jak v tom můžu mi chodit. Ten teďka normálně zautočí, že? Psy, psy, psy! Oh my god, ty vole, kdybys dával ještě nějaký damage, jako. Psyducku. No ale dobré, furt to samé. Ne, my jsme se probudil z Confusionu, no nevadí. Ale Agato, skvělá práce, hej, úplně skvělá práce, bomba. Tak ho tam dáme, dáme tam tsunami. Tsunami! Let's go baby, jen mu dej ten intimidate, sniž mu ten útok, vůbec se s ním neser, tak. Psybeam, na mojeho ptáka působit nebude. Výborně, tak jako dobré. I když je to velká pecka, ale Minga tak je lepší. Super Potion? Less Super Potion? Stejně ti to nepomůže, bo tsunami criticalis. Psybeam, za kolik to bude, za 30 cca?
What? No tak vrabčáku, pojď. Just a little more. Vrabčáku, to zvládneš. Piu piu, pojď. Žádný Shadow Ball. Jebat na Shadow Ball. Dobré. Flame Wheel. Dobré, chci. Díky, díky, díky. OK, 1000 XP-ků. Nice, level 26. A co tam máš? Hunter, tak Huntera už zvládneš, to je v pohodě, hej. Z Huntera, toho sněho strach nemáme. Oh heavens, what is this? My final Pokémon? Oh božinku, toto je už můj poslední Pokémon. No, vypadá to tak. Já mám ještě Vrabčáka, sice polomrtvého, ale... Piu piu. No, dívej. Never give up, never surrender. Jasné, to tak teď známe. Nikdy se nevzdávej. Tak já se nevzdám teda. A dorazí to selfie. Tamhle ho má listovou břitvu. Jeden Razor Leaf. Oh no. Nemáš nahoru beričko, které tě probudí ze spaní? Mrknu do batohu, myslím, že bychom tam něco měli mít. Status Healers, Paris Healer Revive, Awakening, máme jedno. Tak vstavej, žádný Dream Eater nebude, dívej, on teďka použije Dream Eatera a úplně, aha, to nefunguje. Hej, Confused Ray? No dobře ty teda. Ale Selfie to tady zvládne. Ona se naučila od Psyduck'a, takže ta to tady zvládne úplně v pořádku. Takže jeden Razor Leaf. Hej, neutočíš ty nějak moc? K Selfie. Jenom fakt Psyduck může útočit v Confusionu. Teď se ještě netrefila, výborně. Je to tam. Není to tam? Hej, Selfie, teď si ze mě ale nedělej prdel. Hej, Selfie, what the fuck? No, už jsem myslel, protože potom mi nám zbyl jenom kanec kančice. Asi s 20 životama. Takže, dobré, dobrá práce. Dobrá práce. A stejně si na to dám ještě tu čokoládu. A vůle vůkuše, jak má? Aha, díky. I'm so dumbfounded, jsem tak blbá úplně. Jsou very, very strong, tvoji Pokémoni jsou fakt hrozně, hrozně silní. A tvoje síla je úctihodná. No, dám ti tady odznak. Relic Badge from Fatima. Fatima, díky, díky za Relic Badge. Takže můžeme použít Defog outside of the battle, tak Defog by znamenalo odmlžit. Ale to vůbec nevím, co to je, jako. To v životě v žádný hře žádný Defog nebyl. Co jsem to dostal? TM65. Shadow Claw. To se bude hodit, protože Shadow Claw mi teďka prozradila, že hodně krituje. Takže my tady nebudeme zdržovat. Kde to máme? Gimme, gimme Shadow Claw. A hnedka ho to naučíme. A vy víte koho, nebo spíš jí. Kančici to naučíme. Ty aj Agátka se může naučit. Počkat. Kančice se to nemůže naučit? A Agátka jo? What? Vy chcete říct, že můj Psyduck se může naučit duší Pokémon, ale duch se to naučit nemůže? No, tak to si děláš prdel, no tak dobrý, tak budeme mít Agátku, která bude umět duší útok. Proč ne, když se to nemůže naučit Kančice? A Psyduck ten už je tak zblblej ze všeho, že už se učí aj duší Pokémony. Teda duší útoky. To je fakt maze znám. OK, jsme doma. Yes. Tak fajn, a co my tu teď? Na ten contest jim tam prdíme, tam nejdu. A chtělo by se to dostat někam dál, na tu route 209, že? Ale kde je vůbec ta route 209? A jak se dostaneme do podzemí? No, tak route 209, tak já to zkusím teda jenom se tam lehce mrknout, protože já mám takový pocit, že route 209 je dozadu. A nebo vlastně tady by mě ten typek měl pustit, počkat, žádná route 209. A oni už tady nejsou, výborně, takže cesta dál se nám otevřela. A kdo je tady? Restik, co ty pakošu? Tada, čekal jsem na tebe právě, jo. OK, tak uvidíme, jak moc jsi silnější. Hej, když jsi trenér, tak předpokládám, že jsi vždycky připravený na bitvu. No whining, no waiting. Budeme bojovat teď a tady. Bez keču. OK, no. Takže hnedka tady sundáme ještě Resíka. No ty jsi teda nějaký šťastný, kámo. Stará Via. Tak, Kančici tady ale nenecháme, protože stará Via by nás přijela. Ty máš nějaké velké levely, kámo. 25? Vážně?
No, vrabčáka asi, protože ten aspoň jsou na sebe neutrální, kdybych tam dal selfie, tak ono je super efektiv, že? Jo, ale to, že máš taky vysoké levely. Double teamec, no dobré. Ale vrabec se stejně trefí, víš jako. Takže. Piu, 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 jeden flame wheel. Že? Easy peasy. OK, takže vrabčák se nebude trefovat. Buziel, OK. Jak vy vždycky říkáte, prajo to je Beazle. Ne, to je Buziel. Bo jsem řekl. Tak pojď. No, chce swapovat, tak budeme swapovat, víš co? Mně je to šumák, kámo. Oh no, vodní pumpa, jak super efektivní. No, dívej, Beazle. Easy peasy. 184 XP, ani level 24. Restík zase stará view. Jo, ne, teďka nám je super efektiv. No nic, to jsem měl přehodit hnedka. Ale on by to mohl zvládnout, že? Hodíš na ní kamení? Selfie, zvládneš to? OK, nezvládneš to. Dobré. Takže v Rabčaku zase nástup. Wing attack. Jak jsem říkal, neutrální damage, ale i tak to dává. Flame wheel. Zase si dej 150 double team. Vrabčák se zase netrefí. Dobré, a ještě jednu Rabčaku, please. Přeží. Jo, hezky, hezky, hezky. Tak, co on tam budeme mít dál? On tam bude mít toho, Chimchara, že? Takže na něho vytáhneme Agátku. Koho tam dá, ale... On tam má ještě jednoho Pokémona, kterého jsme neviděli. Monferno, jo. Takže tady bude Agátka. Kdo je ten čtvrtý? Agi, Agi, máš tady oběd. Číst, Monferno, oh baby. Hej, ale Agata je úplně dobrá, ta má Psyche, Ghost, Water, normální. To je taky tank. Ty vole, Agato. Co se to s tebou sakra stalo? Ty jsi byla tak krásná, roztomilá, zmatená a teďka je s tebou úplně mašina, jako. Joroseliu tady má. Tak jo, tak já to zase přehodím. Chceš to furt přihazovat? Budeme to furt přihazovat. Víš co, mě to trápit nebude, vole. Tak, Vrabčák, jestli to přežije s těma pěti životama. OK, Roselia nějak dostala Confuse z toho Water Pulse od Agátky, aspoň nějaký efekt to mělo, že tam ta Agata byla. A Roselia papalala. No a teďka bych tam poprosil Agátku zase, Agi utíkej. Monferno, nazdar. GG. Nice. Easy peasy. Takže 820 XP-ku. Není level 26. God damn it. Jak jsem mohl prohrát? Pověz mi. Agátka je OP. Wow. It goes to show my surefire winning strategy doesn't work. No, vypadá to, že moje 100% výherní taktika nefunguje. Say hey prayer. No právě, vzpomínáš si, jak jsem ti říkal předtím? Všechny útoky musíš trefit a musíš se vyhnout všem ostatním. No, myslel jsem, že tahle ta strategie bude fungovat, ale je úplně na nic. No, to jsme viděli, to jste tam mohli vidět s tou stará Viou, že ona furt ten double team, aby prostě se mi netrefovala. Guess I have to grind it out and toughen up the team a bit at a time. No, takže budu muset ještě posílit svůj tým. Vždycky trošičku. Trošičku. Anyway, I'm off to Celestown. Budu šokovaný tím, jak poroste, až se příště uvidíme. Já už jsem šokovaný teďka. Že to budeš nějaký mastný trenér. Podívej se jinam. No tak. Ha? OK, takže tady teďka bude spoustu trenérů a tady je nějaká tráva. Takže co tady bude pěkného? A velký bobr. Nice. Kančice, zvládneš ho? On mi si umí pursuit, takže to není moc dobré. Proti tomu bobříkovi nebo je? Defense curl, v pohodě. Že bychom tady naexpili na bobrek. On mi water gun? Co to je? Bobr, který umí water gun, hází po mně kamení a ještě se léčí beričkem? Tak ty jsi úplně nějaký přehnaný, ne? Dobré, no. Ralts? Ralts?
OK, ale rád se nechcem. Safiru už jsme měli v Pokémon Emerald, takže rád se nechcem. A pěkně, aspoň se selfie pěkně XP. No, ale vyměníme Pokémona, dáme tam Agátku dopředu. Protože tu chceme aspoň na 26 udělat. Takže zatím víme, že tady velký bobr, Ralts a teďka zase velký bobr. One eternity later. OK! Ej, teď jsem tady jenom v té trávě nic nenašli, sundali jsme tady toho trenera předchozího. Ten měl celkem zajímavou partu, měl tam Pichu, měl Eevee a tak dále, všechno na 20. A tady typek mi dal právě Goodrod, že bychom šli rybařit. Čekej, postavíme se tomuhle typkovi do cesty, ať nikam nejde. Co ty? Běháš každé ráno? No, já běhám. A teďka tady dvojčata, takže tady bude teďka úplně hrozně, hrozně moc trenérů. Což teda měl být úplně v pohodě. Dívej, tady dáme Shadow Claw na Mr. Mime Junior a Razor Leaf na Bonsleyho. Je hrozně zajímavé, že tady fakt mají všichni ty baby Pokémony. OK, nice. A Razor Leaf, ten bude taky nice, protože Bonsley je samozřejmě malý Sudowoodo a ten je rok. Hej, jak to, že to nešlo na jednu ranu? Oh no, a na mě spadlo kamení a gátko. Pojď, dodělej to už. Shadow Claw, easy. A ten Shadow Claw je hrozně dobrý, jako Agátka s ním tady to docela krotinou. Ten Shelbel je taky super, jak to furt léčí Agátku, to se mi hrozně líbí. A Selfie 25, nice. Twins Emma and Lil byli poraženi za $700. OK, co tady dál, tu jenom tak sedí sám Pikachu. Pika? Hi, I'm a Pokémon. Pokémon, který umí mluvit? What the hell? Jo, takhle. Ty máš v obleček, jo? A piču. Čist, taky malinký fajný. No ale co, dostane ten Shadow Claw? A Gatku? Výborně, to říkám, že ten Shadow Claw je úplně dobrý. Ale ta paralýza mě docela naštvala. Co já teďka budu dělat s paralyzovanou Agátkou? Bude další nějaký běžec? Co to je? There is a broken crumbling tower made out of stone. Je tady zničená věž z kamení. Vypadá... Aha! To je ta cesta 209, že? Vypadá to, že je tady perfektní místo na to, aby jsme tam mohli dát ten old keystone. Ano, chceme ho použít. Stone tower has been restored. Hollow tower is written on it. Takže jsme opravili tu věž. It's a hollow tower. No a on mi říká, že tady mám jít do podzemí. A jak to teda mám udělat? Bicycle explorersky, to je ono. OK, takže my jsme se tady jako fakt dostali do podzemí. Roark mě tady vítá, hej, je to poprvé, co jsi tady? No, jsem tady poprvé, no. Vítej do Sinnoh Underground. A kde to jsi? Není ti je to jasné podle radaru? Tady tohleto je obrovský město, nebo pasáže prostě. Underground, jsi podzemí. A co já tady dělám? No, sám nevím. Můžeš tady dělat fakt, co chceš. Můžeš tady hledat pro poklady a také si tady udělat základnu. A můžeš si tady hrát se svojima kamarádama. Měl bys si pokecat s Undergroundman v Eterna City, s ním jsem myslím kecal. OK, takže prý se tady se mnou uvidí. Tak čau, Rorku. No a co tady teda je? Nic, že? Hej, co ty tu, kámo? Nemáš svíru? Jednu nebo dvě? Vyměním ti ji za něco. Aha, takže ten mi tady prodává nějaké věci za nějaké sféry, které já nemám. Ale tam na mapě vidíte, že už se tam něco děje. Tak se tam můžeme skočit podívat. A je to teda fakt obrovský, ale myslím, že už jsme tady. Co se tady děje? Proč to tam tak bliká? Na minimapě to tady úplně září, ale tady se nic neděje. Ho! Je tady past. OK, takže já jsem šlápl na past a mně se to celé teďka seklo. Aha, ne, tak mně se to neseklo. Já jenom teďka chodím obráceně. Aha, takže já když jdu nahoru, tak jdu dolů. OK. Takže fajn, tak se mi povedlo přežít.
Tak tady je to nějaké divné, tomu moc nerozumím, tak to asi nebudeme řešit. Ale teďka jak se dostanu ven traps. OK, spheres, treasures, go up, prosím, pojďme up. Rychle odsuď, to je nějaké moc divné. Tam jsem z toho zmaten. Tak fajn. Jsme zase venku a můžeme si tady něco pozbírat. A tu je zase ten honey tree, tak ho můžeme natřít. A za 6 hodin se tady musíme vrátit, ale já na to zapomenu bez tak. Takže stromeček, pomažem ho medem. Výborně. Tak a za 6 hodin se tady musíme vrátit. Fajn, fajn, fajn. A co je tady dál? Nějaké berička, tady zase potřebuji kolo. Ale ta ženská vypadá nějak zajímavě, podivně. Hej! Wait. Výborně. Tak co ty, kovbojko? Odkud jsi přišel? Tady je zdaleka. Čest, kovbojko, co ty budeš mít? Ponita! Hezky. A já proti tobě hážu selfie z nějakého zázračného důvodu. No, selfie zvládneš, ponitu? Mohla bys teoreticky. Když jako... Tak nevadí, ale teďka to může dorazit třeba kančice. Kančice, let's go. To dáš, to dáš, to dáš, musíš a dostaneš fajné XP-ky. Gastík? No tak. To dáme. Nice, to dáme. 21. Yes, dobře, dobře, naučíš se něco zajímavého. Škoda, tak nic. Takhle porazili jsme kovbojku. No a tady teďka bude spoustu trenérů. A tady ještě nějaká zajímavá věž. Tam můžeme mrknout. To vypadá zase jako nějaký hřbitov. No dámy a pánové, já si myslím, že ten hřbitov si můžeme nechat na další epizodu. Takže, co si budeme povídat? Zvládli jsme francouzskou gym leaderku, podívali jsme se do undergroundu, zvládli jsme rivala, no a teďka jsme na cestě někam hrozně moc daleko, takže dámy a pánové, tady u této zajímavé mystické věže se potkáme příště, takže zatím se mějte moc krásně, pište básně a já se s váma uvidím zase v další epizodě Pokémon Go s Prajou nebo Pokémon Platinum. Tak jo, čau zatím.